Já bych na sebe, ne že napráskala, já vlastně bych neměla sdílet problém vůbec nic, jo. Mně bude teďka 45 a já naopak bych i některé věci chtěla sdílet. Třeba co jsem jako zažila právě v pubertě nebo tak. Ale vím, že by to bylo zneužitý. Nebo použitý třeba bulvárem, jo. Vlastně mě by to nevadilo, ale... Jo, pardon. Mě by to nevadilo, ale vadilo by to mojí rodině, mým blízkým a ještě by to bylo zneužitý. Takže to, že já bych neměla problém o tom mluvit, přesto mi něco brání v tom, abych to jako dávala na sítě. Je to jako zbytečný stres, co by mohlo nastat. Možná i nějaký vydírání, hejtři. Kdykoliv jsem byla jako hodně upřímná na sítích, tak se to spíš otočilo proti mně.